Dobrý den, vážená poroto. Jmenuji se Jana Aneška Hendrychová a pracovala jsem na středoškolské odborné činnosti v oboru zdravotnictví. Tématem mé práce je bělení zubů a jeho vliv na strukturální změny skloviny. Bělení zubů patří v současné době mezi velmi vyhledávané estetické zákroky, a to jak v ordinacích zubních lékařů, tak i v rámci domácí péče. Rostoucí důraz na estetiku úsměvu však vyvolává otázku, zda je tento zákrok zcela bezpečný z hlediska tvrdých zubních tkání. Zubní sklovina je nejtvrdší tkání lidského těla, její struktura je tvořena krystaly hydroxyapatitu, které obsahují vápník a fosfat. Tyto krystaly jsou velmi citlivé na chemické působení oxidačních látek, zejména peroxidů používaných při bělení. Právě z tohoto důvodu jsem se ve své práci zaměřila nejen na samotnou účinnost bělení, ale především na jeho vliv na strukturální změny skloviny. Cílem mé práce bylo vyhodnotit účinnost 3 různých metod bělení a současně pomocí mikroskopické analýzy posoudit, zda a v jakém rozsahu dochází ke změnám povrchové struktury zubní skloviny. Základní princip bělení zubů je chemická oxidace barevných molekul uložených v zubní sklovině a dentinu. V ordinačním bělení je nejčastěji používanou látkou peroxid vodíku o koncentraci 15 až 40 % a karbamid peroxid o koncentraci 30 až 40 %. Obě tyto látky jsou schopny proniknout do zubní skloviny a odstranit jak vnější, tak i vnitřní zabarvení. Při domácím bělení pod dohledem lékaře je povoleno používat gely s maximální koncentrací 6 % u peroxidu vodíku a 16 % u karbamid peroxidu. Mezi volně prodejné bělící produkty patří například známé bělící pásky nebo pasty. Tyto bělící produkty fungují na principu mechanického čištění. Mohou obsahovat aktivní uhlí, přírodní složky nebo minimální množství peroxidu. Ve výzkumu byly použity intaktní extrahované zuby bez výplní a kazů. Zuby byly očištěné ultrazvukovým a mechanickým čištěním a po celou dobu výzkumu byly uchovány v umělé slině. Před bělením byla provedena mikroskopická fotodokumentace a určení barvy odstínu pomocí vitavzorníku. K bělení se používaly přípravky opalescence Boost PF 40 % pro ordinační bělení. Tento přípravek byl použit pouze jednorázově po dobu 20 minut. Dalším přípravkem byl opalescence Boost PF 10 pro domácí bělení, kde aplikace trvala 8 hodin 1krát denně po dobu 14 dnů. Posledním přípravkem byla opalescence Whitening Toothpaste, kde byly zuby čištěné 2krát denně po dobu 14 dnů. Pro sledování změn povrchu skloviny jsem použila 2 typy mikroskopů. Stereomikroskop Leica S9i sloužil celkovému pohledu na povrch zubu a dokumentaci barvy s vitavzorníkem. Druhým mikroskopem byl materiálový mikroskop Olympus DSX1000, který umožnil detailní pozorování mikrostruktury skloviny. Nyní se dostáváme k vyhodnocení výsledků, kde se postupně zaměřím na všechny 3 metody zvlášť. Na fotkách s bělením je vždy levá část před bělením a pravá po bělení. Ordinační bělení 40% peroxidem vodíku vedlo k nejvýraznějšímu zesvětlení zubů. Zároveň se ale ukázalo, že tato metoda má největší vliv na povrch skloviny. Na první pohled zub ztratil přirozený lesk, mikroskopicky byly patrné erozní jamky, zvýšená povrchová drsnost a lokální narušení krystalové struktury. Ve výsledku nedošlo k výrazné nevratné změně skloviny, ale ke změnám především v její povrchové vrstvě. U domácího bělení 10% karbamid peroxidem bylo zesvětlení pomalejší, ale rovnoměrné po celé ploše zubu. Změny povrchu skloviny byly mírnější než u ordinačního bělení. Jednalo se hlavně o lehké mikroerozní změny a jemné zdrsnění povrchu, přičemž přirozený lesk zubu zůstal zachován. Tyto změny jsou převážně dočasné. Bělící pasta se ukázala jako nejšetrnější. Nezpůsobila výrazné strukturální změny skloviny, ale působila především mechanicky odstraněním povrchových pigmentů a plaku. Její bělící efekt je spíše optický než chemický. Ve srovnání lze říci, že všechny zkoumané metody prokázaly určitý bělící účinek, který se liší intenzitou výsledku a mírou zásahu do struktury skloviny. Ordinační bělení s vysokou koncentrací peroxidu vodíku přináší nejvýraznější efekt vybělení, avšak představuje největší zátěž pro biologickou strukturu skloviny. Tyto změny jsou převážně povrchové a mohou být spojeny s přechodnou citlivostí zubů. Proto je nutný odborný dohled a následná remineralizační péče v podobě minerálů, vápníku a fluoridů. Domácí bělení s nižší koncentrací účinné látky způsobuje mírnější zásah do skloviny.
Případné změny jsou většinou dočasné, zejména díky přirozenému působení slin a fluoridů. Opět jsou vhodné remineralizační přípravky pro regeneraci skloviny. Hlavní efekt bělící pasty je mechanické očištění povrchových pigmentů a plaků. Proto zde nedochází k výraznému zásahu do struktury skloviny. Tato pasta je z pohledu bělení nejšetrnější a dá se použít i jako remineralizační péče. Ve výzkumu mohly nastat i možné chyby. Použila jsem omezený počet zubů různého původu. Další chyby mohly vzniknout při aplikaci gelu nebo pasty. Chyba také mohla vzniknout v mikroskopické technice. I přes tyto limity jsou hlavní rozdíly mezi metodami jasně patrné. Na základě získaných výsledků nyní mohu odpovědět na výzkumné otázky, které jsem si před začátkem práce položila. Ovlivňuje bělení zubů strukturu skloviny? Ano, změny jsou ale převážně v její povrchové vrstvě a jejich závažnost závisí na koncentraci a délce působení bělící látky. Je bělení zubů opravdu bezpečné? Ano, ale pouze při správném použití a pod odborným dohledem. Která metoda je nejúčinnější a která nejšetrnější? Nejúčinnější je ordinační bělení, bohužel ale také nejvíce zasahuje do struktury zubní skloviny. Nejšetrnější je bělící pasta, ta má ale jen omezený účinek. Domácí bělení představuje tedy kompromis mezi účinností a šetrností. Na závěr bych chtěla říct, že bělení zubů není pouze kosmetická záležitost, ale zákrok, který může ovlivnit biologické vlastnosti tvrdých zubních tkání. Proto by mělo být vždy prováděno s opatrností pod odborným dohledem a doplněno o následnou remineralizační péči. To je z mé strany vše a já vám děkuji za pozornost.